V Ludgeřovicích se uskutečnila zajímavá společenská a společná akce. Obec Ludgeřovice, aby svý pro své občany připravila něco, co jim zpestří tady tuhle tu těžkou dobu, zavedla novou tradici tzv. Farmářských trhů. Měli jsme už první nultý díl před měsícem, který byl velmi úspěšný. Přišlo nám strašně moc občanů se podívat, nakoupili si výrobky a dneska tedy pro velký úspěch pořádáme trhy znovu. Farmářské trhy zde v obci jsou novou aktivitou, ale okamžitě zaznamenali velký úspěch. Z původního nápadu trhu pod širým nebem museli pořadatelé přistoupit na náhradní řešení. Ale jak je vidět, tak počasí s náma nehraje, z čeho jsme velmi smutní, ale jediná šance byla přestěhovat celé trhy sem do prostor sálu obecního domu. Příchozí se těšili ze široké palety výrobků, výpěstků a produktů. Jsme tady trošičku omezeni prostorem, protože tím, že musíme dodržovat rozestupy a další bezpečnostně hygienické předpisy, ale několik stánkařů, několik prodejců má své mobilní stánky, proto jsme je mohli rozmístit do okolí kulturního domu. Něco jsme rozmístili tady ve vstupu, takže je jich méně, než jsme očekávali, ale pořád tak, aby to splňovalo hygienická pravidla. Představili se zde zahrádkáři, včelaři, vinaři a další představitelé mnoha oborů, které patří na farmářské trhy. Sálem voněly také sladké dobroty či slané delikatesy. Dřevění pomocníci nejen do kuchyně lákali svou propracovaností. Na své budoucí majitelky se těšili pro změnu šperky. Postaráno bylo i o kulturní stránku, a to díky kapele, která z pódia hrála k poslechu i zpěvu. Jsme spokojení se sortimentem, s tím, že stánkaři přišli, a teď ještě čekáme, jestli nám přijdou i zákazníci, jestli přijdou občané se podívat a zakoupit si nějaké výrobky. A taky doufáme, že je trošičku naladí a přitáhne dechová kapela Kobeřanka, která za chviličku začne hrát a bude nám tady hrát celé dopoledne až v podstatě do konce trhu. Součástí této akce byla ještě jedna, neméně důležitá a oceňující. Měla být vlastně původně letní slavnost. Samozřejmě zasáhl koronavirus, takže pochopitelně to, co všechno s ním je spojené, sebou neslo šití roušek a tak dále. A máme tady skvělé lidi v Ludgeřovicích, našili skoro 8,5 tisíce roušek. A dneska jsme využili této příležitosti, že jim popřejeme, poděkujeme hlavně těm lidem, kteří skutečně ty roušky šili, kteří se hodně nejvíce zúčastnili celé té akce, byli nejvíce aktivní a rozhodli jsme se na radě obce, že jim dáme nějakou finanční odměnu plus nějaký drobný dárek. Starosta spolu s místostarostkou poděkovali obětavým zhotovitelkám roušek a předali připravené dárky. Obdarovaní občané se v maximální možné míře zapojili do boje proti celosvětové pandemii a svým konáním výrazně pomohli a pomáhají všem spoluobčanům i ostatním lidem v okolí. Těch oceněných bude nakonec 11. Neje fakt, že tady dneska nebudou všichni, což je obrovská škoda, ale já to chápu, že samozřejmě někteří musí být v práci a podobně, ale těch oceněných je celkem 11 a jsou to skutečně ti, kteří těch 8,5 tisíce roušek prakticky našili sami. Touto cestou bych chtěla poděkovat opět paní Monice Kolenkové, na které leží celá tíha této akce i přípravy i organizace. A opravdu to není nic jednoduchého komunikovat s tolika prodejci, všechny je skoordinovat a aby to všechno klaplo. Z Ludgeřovic, Radana Doležilová.